Dobrý den, přátelé. Máme polovinu dubna, počasí tedy nic moc, ale prý se to má snad zlepšovat. Nicméně nevadí, na cestu můžeme vyrazit i později, dnes z pohodlí domova. Začneme v Havlíčkově Brodě historickými hradbami. Jejich část padla až během druhé světové války. Pak nás čeká Chudenín a tamní letitá jízda svatého Linharta. Další minuty budou patřit řezbáři Zdeňkovi Matyášovi a jeho výroční výstavě. Potom se přesuneme do obce Hušťálkovy, jejíž dominantou je zámek, který neměl zrovna na růžích ustláno. Vydáme se i do Roztok u Prahy, kde nás čeká multimediální podívaná, přibližující děje dávno minulé moderní optikou. A nakonec obdivuhodné dílo řeky Oslavy, která se po tisíce let prodírala skalami na jihovýchodním okraji Třebíčska. Havlíčkův Brod vznikl coby hornická osada u Brodu přes řeku Sázavu. Tehdy nesl název Smilův, dle svého zakladatele Smila z Lichtenburka. Pak podle německých horníků, kteří zde dobývali stříbro, dostal přízvisko Německý. Vydrželo až do roku 1945, odkdy je Brodem Havlíčkovým. Nejstarší zmínky o něm se datují k roku 1234. O 4 desetiletí později získal městská práva a za vlády Jana Lucemburského jej ovinul pás opevnění. Jehož pozůstatky tu můžete nalézt dodnes. Některé části vzali za své až během druhé světové války. První kamenné hradby v Brodě vyrostly na začátku 14. století. Obranná zeď měřila zhruba 1,5 km a místy byla vysoká až 8 metrů. Doplňoval ji 4-metrový příkop, kterému na jižní straně města sekundovala řeka. Hradby města zajišťovaly jeho bezpečnost zejména v neklidném 15. století, kdy Sázava, která protéká vedle nás, tvořila určitou přirozenou hranici výpadům zejména jihlavské katolické posádky, která se snažila několikrát město přepadnout. Byla to reakce na jedno z posledních vítězství husitského hejtmana Jana Žižky. Jeho bojovníci se tu v roce 1422 střetli s vojskem císaře Zikmunda, které porazili a město vypálili. Na konci téhož věku se pak zdejší radní rozhodli modernizovat hradby rozšířením o parkánovou zeď se střeleckými baštami. Technickou zvláštností brodského parkánu, ve kterém stojíme, bylo jeho vystužení zeminou. Na nejméně 3 stranách byl nasypán zhruba do výše 2 až 3 metrů, což neumožňovalo boření hradby dělostřelbou, která se v 16. a 17. století masivně rozvíjela. Tento na svou dobu moderní prvek však postupně zastaral. V průběhu 30-leté války mohly hradby odolávat jen menším jízdním oddílům. Konec konců taky zmíněný parkán měl v tu dobu i jiné využití. V roce 1602 už je vrchnost předala měšťanům k užívání, kdy si sem mohli stavět soukené rámy, pást drobný dobytek, zakládat zelinářské zahrady, ale v případě ohrožení města museli prostor vždycky vyklidit. Německý Brod se v roce 1618 neubránil útoku císařského vojska a v následujících desetiletích byl několikrát vypleněn Švédy. Později se v některých baštách i bydlelo a když se město rozrostlo ještě víc, byly zbořeny. Poslední dochovanou najdete východně od centra. Kdysi se jí říkalo Žižkova, dnes nese jméno významného místního rodáka. Štáflovou bašta dnes slouží jako místo, kde se vzpomíná na Otakara Štáfla, malíře, který se poblíž bašty narodil a 14. února roku 1945 zemřel během bombardování Prahy. Byl to významný umělec v mnoha směrech, od filmu přes ilustrace až po samozřejmě velké malby Vysokých Tater. Pokud se po její návštěvě vydáte do přilehlého parku, zřejmě si všimnete nesourodého vzhledu zdejší parkánové zdi. Její část totiž pochází až z druhé poloviny minulého století a připomíná vlastně poslední poškození hradeb během druhé světové války. Do těchto prostor spadlo v polovině listopadu roku 1944 8 spojeneckých pům z nějakého zbloudilého amerického bombardéru a doslova rozmetali tento prostor, který naštěstí je parkem, nikoli v té obydlenou zónou. Každopádně zde zemřeli 4 študáci, kteří v té době nesli papír do školy.
Od Štáflovy bašty můžete kolem rybníka Hastermann vyrazit na protější svah. Z něj na město pohlíží socha Karla Havlíčka Borovského, po kterém v roce 1945 získal Brod své nám známé přízvisko. Od ní pak máte jako na dlani zdejší dominantu, kostel Nanebevzetí Panny Marie s gotickou věží, která pamatuje časy, kdy kamenné hradby byly pro místní alespoň částečnou zárukou bezpečí. Chudenín ležel v nejvýchodnějším výběžku chodského panství, býval majetkem králů, což místním přinášelo různá privilegia. Když ale ve státní pokladně chyběly finance, tak vladaři území zastavovali. V letech 1579 až 1621 je drželi domažlice, které sem lákali přistěhovalce ze sousedního Bavorska. Ti tu zakládali výsky, jejichž obyvatelé odváděli domažlickým daně. Po druhé světové válce byli Němci odsunuti, území uzavřelo hraniční pásmo a osady začaly chátrat. Ale po 90. roce to tu opět začalo žít a obnovena byla i vyhlášená jízda svatého Linharta, jejíž historie sahá do 15. století. Chudenín najdete na trase někdejší zemské obchodní stezky, která mířila z Nýrska přes nejnižší bod Královského hvozdu do Bavorska. Nejzajímavější místa v jeho okolí představuje naučná stezka, po níž jsme právě dorazili do už zaniklé výsky Červené dřevo. O její založení se kdysi zasloužil rod známý z chodské rebelie, Lamingenové. Do těchto míst se měl vypravit na lov Wolf Friedrich Lamingen, svobodný pán z Albenoitu. Tady byl strom, který měl dutinu červeně natřenou, a uvnitř byla soška Panny Marie. Tu se měli dát pasáci dobytka z nedalekých fleků. Řezenského kanovníka Wolfa Friedricha její objevení zaujalo natolik, že přikázal založit tu kostel. A kolem něj časem vyrostla stejnojmenná vesnička, která však po roce 1946 zanikla. Ona tu kolem bylo 10 chalup, byla zde škola, byla tady také fara. Dneska po těch objektech najdeme pouze prohlubně a vyvýšeniny lidé, kteří zde původně žili, a jejich potomci, kteří založili spolek Domov a víra a snažili se tady toto místo obnovit. Obnovili základy kostela a také pomníky, náhrobky na zdejším hřbitově. Podobný smutný osud potkal i blízké Liščí. Před válkou v něm stálo 55 domů, ty, které zbyly, byste spočítali na prstech jedné ruky. Výska vznikla na úbočí kopce, po jehož obyvatelkách dostala jméno. Místním lákadlem je kaple svatého Bernarda, známá spíš s přívlastkem medvědí. V roce 1719 do těchto míst přišel sedlák Georg Kolbeck z nedalekého Liščí a zde se setkal s medvědem. No a jemu se podařilo zachránit se, přemoci toho medvěda, a z vděku, že si zachránil život, tak tady na tom místě postavil kapličku. Na dohled od ní poutá pozornost zajímavé uskupení balvanů. Lidé, kteří jsou citlivější, tak říkají, že tu cítí poměrně silnou energii. Každopádně v době po první světové válce sem chodili lidé z nedalekého Liščí, kteří tento zhluk kamenů využili k tomu, že zde vybudovali památník obětem první světové války. Desky se jmény padlých připomínají už jen prázdná místa. Po naučné stezce se vracíme do Chudenína, odkud je to už sice mimo značky, co by pověstným kamenem dohodil, ke kostelu svatého Linharta. Z návrší nad uhlištěm schlíží 6 staletí a každoročně si u něj dávali dostaveníčko hospodáři z obou stran hranice se svými oři. Věřili, že svatý Linhart ochrání jejich dobytek od nemocí. Proto tady je uctíván jako patron chovatelů koní a domácího zvířectva. Na statcích bývaly koně nepostradatelnými pomocníky. Je dobře, že jejich někdejší význam opět připomíná jízda svatého Linharta. Přijede kolem stovky koní. Kony jsou krásně přizdobené, takže opravdu je na co se podívat. Objíždějí třikrát kostel a v tomto čase právě prosí o požehnání a zdraví. Letos tato pouť bude 10. června. Nechat si ji ujít by určitě byla škoda, zejména proto, že nabízí neobvyklou podívanou v malebném a přitom téměř neznámém česko-bavorském pohraničí. Výlet na Chudenínsko na jízdu svatého Linharta si proto nezapomeňte naplánovat. V
Městském muzeu ve Valašských Kloboukách můžete v těchto dnech navštívit dosud nejrozsáhlejší výstavu tamního rodáka, řezbáře a sedmdesátníka Zdeňka Matyáše. K vidění je 49 soch a reliéfů. Počet exponátů nebyl vybrán náhodou. Číslo představuje roky, po které se věnuje tvorbě. Jeho díla zdobí řadu míst na východní Moravě, například Liptál, Soláň, Velké Karlovice anebo Horní Lideč. My teď zajedeme do jeho verkštatu a nahlédneme mistrovi pod ruce. Verkštat se říkalo dílně na dvorku. V ní Zdeněk Matyáš v dětství pozoroval svého otce stolaře při práci. Přestože jako kluk nasákl hoblinami a měl výtvarný talent, vyučil se nakonec kuchařem. Cestu ke dřevu si našel až po vojně. Tehdy viděl v televizi dokument o jedné řezbářce. A žena tam vystavovala reliéfy, různé pokřivené ksichty, prostě říkám, to by musela já zvládnout, tak jsem ten jeden špalek rozřízl a uvazek na celý život prostě. Toto je vlastně moje první dílo, které jsem vytvořil 24.1.1974. Postupně dělal další reliéfy, sošky i sochy. Přes den pracoval v restauraci, po večerech doma v kuchyni tvořil ze dřeva. Po roce 1989 se stal Zdeněk Matyáš řezbářem na plný úvazek. To už si troufl na velká díla. Zatímco na malé kousky mu dřív stačila dláta, skulptury v životní velikosti bylo nutno na začátku opracovat na strojích ve verkštatu a teprve potom doladit jemné detaily. Je tady cirkulka, motorové elektrické pily, pásovka, bruska. Tady tyto stroje poháňá transmisa, kde to tady můj otec dotáhl, když se likvidoval pacáku dním tady v Kloboukách. Jeden jediný motor pohání přes transmise většinu strojů v dílně, ale taky dokáže míchat povidla při vaření v kotli. Systém je tak dokonalý, že funguje bez poruchy desítky let. Ale zpátky k řezbařině. Zdeněk používá lipové dřevo, na sochy instalované v exteriéru odolnější dubové. Inspiraci nachází v přírodě, valašských lidových motivech, mezi přáteli i v rodině. Můj otec tady trošku jsem tu podobu tady chtěl stvárnit, takže toto je zase takový zbojník, nebo portáž, dalo by se to říct, no. A toto je tančící valach, já nevím, při svatbě, nebo kde toto. Moje největší inspirace je žena, ať portréty i celé tělo, jako. Tady dokonce jeden z valachů říká, že tak to moje máti, že je to podoba na ní. Mezi nejvýznamnější díla Zdeňka Matyáše patří Strom života v Liptále a Křížová cesta v Dobrušce. Podílel se i na velkolepém betlému v Horní Lidči, na kterém spolu s ním pracovalo dalších 13 řezbářů. On vytvořil ústřední svatou rodinu. Na každou sochu jsem dostal termín. A pokud to nestihnu do toho termínu, tak 1000 korun pokuta každý den. Tak jsem tady dělal až do 4 do rána, tady měl zakázaný každý vstup, dokonce i manželka tu nemohla přijít, jináč by mě přetrhla nit a já bych ho nenavázal. Dnes se věnuje především volné tvorbě. Od realismu přechází k abstrakci, kombinuje dřevo s kovem či kamenem. Jeho díla můžete obdivovat i na retrospektivní výstavě v muzeu. Nechtěl jsem představit Zdeňka Matyáše tak, jak ho většinou lidé znají. Znají ho většinou jako právě toho řezbáře, který vyrábí ty ovečky, píšťalky a drobné upomínkové předměty. Ale chtěl jsem, aby tady byl představen jako umělec, který dělá vážná a kvalitní díla. Jedna žena se mě ptala, jestli teda je to složité tu sochu vyřezat, vysekat. Říkám, no není, všecko zbytečně, odsekáte, vyjde vám, co potřebujete. No. Se sochami Zdeňka Matyáše se můžete setkat na mnoha místech v regionu. Pokud ho chcete vidět při práci, navštivte v červnu festival Valašské kunštování, který před více než 20 lety spolu zakládal. Tam bude spolu s dalšími umělci ve výtvarných dílnách vyřezávat pro potěšení diváků. Hošťálkovi, malá obec kousek od Krnova. Její dominantou je barokní zámek, který býval v 18. století kulturním centrem kraje s vyhlášenou stálou kapelou. Objektu moc ale nepřála druhá polovina minulého století, kdy tu bylo zdravotnické zařízení a jeho normám musela ustoupit řada skvostů, fresek či intarzovaných podlah. Dnes je v soukromých rukou, nicméně i tak jej můžete navštívit. Projít se lze zámeckou prohlídkovou trasu. Minulost zámku v Hošťálkovech je spojena s rodem Skrbenských z Hříště, kteří na místě původní tvrze postavili nejprve renesanční sídlo.
to později proměnili v barokní perlu. Její budování dokončil Karel Traugott v druhé polovině 18. století. Šlachta bývala v Piano Nobile, čiže na prvom poschodí, tak ty místnosti jsou vymalované kompletně, všetky dokonce včetně stropov. A vymalované byly i chodby, i prízemia, ale ty už úplně v zjednodušené formě. Jenže vnuk Jana Traugota panství zadlužil a za 40 tisíc zlatých prodal hraběti Karlu Strachvicovi. Po sňatku jeho dcery připadlo uherskému šlechtickému rodu. Byla to rodina Arko, kteří vlastnili zámek od počátku 19. století až do konfiskace v roce 1945. Po zestátnění byl nějakou dobu využíván coby domov důchodců Československé církve husitské. Tím se paradoxně vyhnul velkým opravám. Už v roce 1962 se z něj však stal Ústav sociální péče. Ten tu fungoval až do roku 2006. Zpět do barokní podoby se památka začala vracet až po roce 2007, kdy ji i s 3,5-hektarovým parkem koupil podnikatel Jan Russo. V roce 2007, když jsme se tady potkali, ještě teda na jiné straně bych řekla, protože jsem byla v památkové péči, tak řekl hezkou myšlenku, že by velice rádi zámek otevřeli veřejnosti. A tuto myšlenku stále drží i vlastně manželka a synové, protože pan Russo nás teda opustil, ale řekla bych, že jeho rodina se snaží dokončit jeho sen. Díky tomu tak úpravy 20. století postupně mizí a k překvapení odborníků se objevují stále nové části vzpomínky na nejslavnější éru zámku. Na zámku se dochoval okrem dispozice, která nie je narušena, drevené intarzované podlahy, potom dvere, čo už je málo kde, a malby, které jsou dnes na nešťastie zaličené, ale sondy ukázali, že keď sa odkryjú, tak to bude úplně bomba. Prozatím úspěšně probíhá rekonstrukce první série fresek s dekorativním vzorem. Obdivovat je můžete při nejrůznějších akcích či na prohlídkové trase, která připomíná různé momenty historie stavby. Proti proudu času se vydáte od éry Ústavu sociální péče přes zámecké pokoje. Zlatým hřebem je místní kaple, která se dochovala v podstatě ve stavu z doby svého vzniku v 18. století. Zaujímavé sú nástenné malby, ak to tak môžeme nazvať, pretože to je mramorovanie, aby vlastne zakryli to, že to nie je obložené mramorom, tak namalovali ten mramor a to samé urobili vlastne na drevenej predprsni na kúru. Malby, ktoré sú tu, my máme na nebe vzatie Panny Márie hore a potom dva obrazy namaloval Jan Jablonský, maliar, o ktorom sa vie ako hrozne málo, ale vieme zase, že maloval trebárs i pre nemeckých rytierov. K vidění jsou tu i vzpomínky na počátky novověku. Patří mezi ně renesanční krb nebo pozdější barokní místnost na přikládání do kachlových kamen. Pozornost si zaslouží i půda, kde se zbíhají kouřovody, což uvidíte jen málo kde. Zajímavé jsou taky sondy do původních fresek, které jsou známé ze starých fotografií a čekají na své odhalení. Dodejme jen, že na prohlídku je potřeba se předem objednat. Teď nás čeká výlet do dávných dob. Zajedeme si do Středočeského muzea v Roztokách u Prahy. Zajímat nás bude expozice Archivita stopami věků v objektu historické stodoly hospodářského dvora Roztockého zámku. Najdeme tu rekonstrukce obydlí dávných období, nálezy archeologů a chybět nebude epocha veskrze moderní. V holografických projekcích tu vystupuje řada umělců naší doby, třeba Dan Bárta. Do expozice vcházíte přes pozoruhodnou repliku neolitického domku. V takových, podle archeologů, asi před 5,5 tisíce lety lidé skutečně bydleli. Ve vnitřních prostorách muzea se pak můžete seznámit s tehdejším uspořádáním interiérů. Tato rekonstrukce vzešla z našeho záchranného výzkumu v lokalitě Hostivice. Je to dům, který ve své největší délce měřil skoro 50 metrů, na šířku měl okolo 7 metrů a vlastně jeho konstrukce je tvořena 5 řadami sloupů. Stěny jsou omazány mazanicí, což je vlastně hlína s vysokým podílem jílu, doplněná o různé plevy, o slámu. Interiér domu mapuje život našich předků. Najdete tu repliky kamenných nástrojů, ale i keramiku, která ještě neměla vytvořené dno. Součástí objektu bylo ohniště, jež naši předci využívali k ohřevu i k přípravě obilných placek.
Mouku na ně získávali za pomocí dvou kamenných bloků nazývaných zrnotěrka. V pozdní době kamenné se pak naučili využívat tažné síly dobytka k obdělávání svých polí. V tuto chvíli už se nacházíme v době bronzové, rok 2300 až 1600 před naším letopočtem a návštěvník může zhlédnout jako řadu rozdílů v konstrukci stavby. V době bronzové se ten dlouhý dům výrazně zmenšil, konstrukce domu už je jenom ze tří řad sloupů. Si dokážeme představit otopné zařízení ve formě pece v interiéru toho domu. Díky objevu bronzu nechyběly dobové sekerky, ale ani keramika, kterou naši předci potírali tuhou a leštili, aby připomínala kov. Život lidí se měnil. K tehdejším platidlům patřily zlaté spirálky, jantarové korálky či kamenná sůl. Dobu železnou v expozici zase reprezentuje rekonstrukce polozemnice z doby okolo 500 let před naším letopočtem z lokality Hostěvice. Obvodové zdi jsou už tvořeny štípanými prkny zasazenými do svislé drážky. V interiéru pak naleznete řadu železných nástrojů. Opět jsme se posunuli v čase. V tuto chvíli už se nacházíme v obdobích našich dějin po přelomu letopočtu. Jsme v době římské a v době stěhování národů. Jednou z velkých zajímavostí, kterou vlastně návštěvník tady může vidět, je i originální, opravdu původní pec vyjmutá z terénu na zpracování a tavbu železné rudy. Unikátní je i polozemnice z raného středověku z 6. až 7. století z lokality Roztoky, v níž už se využívá srubová konstrukce. V expozici místní archeologové rovněž připomínají způsoby pohřbívání v jednotlivých obdobích vývoje lidstva. V neposlední řadě pak vystavují několik set autentických nálezů, například kopytové klíny na zpracování dřeva nebo sošku pejska z období mladší doby kamenné nalezené v Hostivici. Jeden vlastně z největších taháků naší expozice, zejména té v horní části, je bronzový poklad z Turska. Jedná se o největší depot bronzových předmětů z této doby uložený v Čechách. Je složen z desítek předmětů. Největší vzácností jsou bronzové dýky i ze zachovalou pochvou. Z období doby železné můžete vidět statéry, jedny z prvních ražených mincí z Lipčic nebo keramiku, která se už vyráběla na hrnčířském kruhu. V expozici po předchozím objednání nabízejí edukační programy pro žáky prvních stupňů základních škol, při nich se mohou seznámit se životem či řemesly našich předků. Pro veřejnost tu pak mají otevřeno celoročně od středy do neděle. Na jihovýchodním okraji Třebíčska se nachází téměř zapomenutý kraj několika hlubokých údolí. Řeka Oslava, které Trempové a starousedlíci neřeknou jinak než Oslavka, i její četné přítoky si tu před miliony let prorazily cestu velmi tvrdými granulitovými horninami. Přitom zde vznikaly až 100-metrové skály. Na několika místech dodávají údolí ráz kaňonu. Nejdivočejším úsekem je část toku nedaleko Senorad. Na hladinu řeky tu navíc shlížejí zbytky dvou středověkých hradů. Na naši cestu se vydáme ze Senorad. Hned na konci obce narazíme na pozůstatky hrádku, které poznáme podle mohutných valů. Ve 14. století tady stálo sídlo místních zemanů. O kus dál míjíme pověstmi opředenou šlapkovou skálu. Je na půli cesty k bývalému senoradskému mlýnu. Mlýn byl postavený v roce 1615, jak je dochováno ve starých kronikách. Vystřídalo se tady více mlýnářů. Poslední majitel byl nějaký Zach, který končil v roce 1938. Pak byl mlýn opuštěn, po válce byl přestavěn na hájenku, můj otec tady dělal hájného. Úplně původní je tento vodní náhon, kterým se dopravovala voda na mlýnská kola. Na druhé straně lávky přes Oslavu nás čeká strmé stoupání. Doslova se prodíráme po úzké stezce, která se vine mezi divoce rozeklanými skalami. Naším cílem jsou totiž ruiny prvního z hradů na jejich vrcholu. Až do druhé poloviny 20. století jsme o zbytcích zdejšího sídla neměli žádné informace, proto se vžilo označení Ketkovický hrad podle nedaleké vesnice a mlýna. K objasnění historické hádanky došlo v roce 1970. Archeolog Vladimír Voldán památku na základě mnohaletých výzkumů ztotožnil s hradem Levnovem. O něm se sice psalo v kronikách, ale nevědělo se, kde stával.
Historie hradu se psala necelé století. Hrad byl založen na počátku vlády Karla IV. Lévou z Levnova. Po bitvě u Lipan byl obsazen německým loupeživým rytířem a na rozkaz moravských stavů byl pobořen. Moc se toho z něj proto nedochovalo. Za Výšlap ale místo stojí i kvůli neopakovatelnému výhledu na celou přírodní rezervaci údolí Oslavy a Chvojnice. Přírodní rezervace byla zřízena za účelem ochrany hluboce zařízlých skalnatých údolí obou řek s pestrou mozaikou různých typů rostlinných stanovišť, například dubohabřin, suťových lesů nebo suchých stepních trávníků. Vysoká je i druhová pestrost rostlin a živočichů. Roste zde například vzácná orchidej jazyček jadranský a v pozdním létě zde rozkvétají koberce růžového brambořiku nachového. Význam území je podtržen tím, že byla lokalita zařazena do evropské soustavy zvláště chráněných území Natura 2000. Část další cesty vede velmi exponovaným úsekem po skalách tyčících se přímo z řeky. Tady je třeba dbát zvýšené opatrnosti. Jakmile ale vstoupíme do lesa, čeká nás pohodlný výstup na vrchol Kraví hory se zbytky dalšího hradu. Známý renesanční spisovatel Václav Hájek z Libočan zmiňuje ve své Kronice české, že se zde po zániku Velkomoravské říše ukrývaly Moravané před Uhry. Tuto informaci ovšem nelze nijak doložit. První doložená zmínka o hradu pochází totiž až z roku 1367. To byl jeho majitelem Ješek z Náchoda. Za neklidných politických poměrů počátkem 15. století způsobených rozpory mezi moravskými markrabaty Joštem a Prokopem nechvalně proslula zdejší vojenská posádka, která plenila okolí, zejména zboží třebíčského benediktínského kláštera. Po zániku hradu údolí na dlouhou dobu osiřela. Jejich krásu začali objevovat až před stolety brněnští trempové. Ti zde založili řadu osad a v roce 1945 dokonce uspořádali proslulý trempský sněm. A teď už soutěž. Iveta se minule ptala na poutní areál z konce 19. století, který nechal vybudovat farář z nedaleké obce. Správná odpověď se tentokrát ukrývala pod Ačkem. Je to Dřízná. Výherci našich cen moc blahopřeju. Dnešní otázka se týká přírodního úkazu na Plzeňsku. Jde o jezírko, jehož voda je slabým roztokem kyseliny sírové. Už v 16. století se tu těžily břidlice a z nich se vyráběl kamenec. A ve století 19. z nich získávali zmíněnou kyselinu. Mimochodem, ony břidlice jsou geologicky velmi staré, snad 800 milionů let. V letních měsících se ve vodě rozvíjejí řasy, které dávají vodě červenou barvu. Jinak tu nic nežije. Jezírko je přírodní památkou. Jak se jmenuje? Může to být za A. Kamenické jezírko, za B. Hromnické, anebo za C. Kazňejovské. Odpovědi nám posílejte SMS-kou. Nepochybně už víte, jak na to. Potřebné informace najdete i na teletextu a webu České televize. Vaše odpovědi čekáme do čtvrtka 14 hodin. Pro dnešek toho víc nebude. Zbývá pozvánka na příští neděli. To se mimo jiné vydáme na hrad a zámek ve Frýdlantu na Liberecku. Tamní hrad je nejdéle otevřenou památkou veřejnosti u nás a dost možná nejen tady. Děkuji vám za milou pozornost, přeji hezké jaro a těším se za 2 týdny. Na shledanou, přátelé.